Polenka obecná je drobná sladkovodní ryba s čeledí tetrovití, pocházející z pramenných vod Jižní Ameriky. Byla objevena v roce 1936 a do Evropy se dostala v letech 1937 až 1940, kdy došlo k několika importům z přírodního prostředí. Do tehdejšího Československa byla dovezena hned po druhé světové válce v roce 1945 a brzy byla i úspěšně rozmnožena. V současné době je jednou z nejoblíbenějších a nejznámějších charakcit u nás a z dřívější problémové rybky se stala jedna z nejodolnějších. Tetra neonová je mírumilovná a daří se jí v prostornějších nádržích středně zarostlých s mlažným dnem a dobře protistečenou vodou. Teplotu vody je třeba udržovat v rozmezí 20-22 stupňů Celsia. Rybky využívají hlavně spodní část vodního sloupce. Na tmavém pozadí nádrže vypadají jako pohybující se smaragdy. Po vyčištění se akvárium nechá nějakou tu hodinu odstát a potom se do něj vypustí ryby. Ryby by potom měly být v tmavém prostředí. Po nějaké době začneme s krmením ryb. Při krmení se do akvária hodí malinko krmení, což jsou malé vločky, které se tady koupit normálně ve Zverimexu.